Vážené kolegyně a vážení kolegové, tématem dnešního dílu jsou pravidla třídy, což je záležitost, kterou řeší nejen začínající učitelé, ale je pravda, že začínající učitelé s tím mají velké problémy. Baruš, co jsi zjistila ty, jaké problémy nejčastěji se ozývají na těch sociálních sítích a jak to máš s pravidly třídy ty? No, já jsem narazila vlastně na něco, co mi přišlo, nebo vůbec, když jsem o tom přemýšlela, tak první, co mi vytanulo na mysl, bylo tohle, tahle ta věta. A protože jsem se s tím často setkávala a vlastně i jsem na to sama myslela, když jsem začínala jako učit. A říkala jsem si, ty jo, a teďka, když na začátku něco pokazím, tak už to nikdy prostě nezlepším a celý ty léta, co budu ve škole, tak už to bude navždycky špatný. Pak jsem zjistila teda, že to tak vůbec není, že může jeden den se třeba něco stát ve třídě a druhý den se o tom dá mluvit a může to být celý úplně jinak a děti vlastně jsou ochotný mi nějak jako nějaký věci odpustit nebo pochopit a bavit se o nich. Takže to je třeba taková pro mě jako hodně silná zkušenost, že opravdu se dají ty věci jako vždycky změnit. Je pravda, že tohle je jako špatně, ale že já to můžu potvrdit, že tu radu často ti začínající učitelé dostávají ani ne tak třeba na fakultě, jo, ale jako potom, když přijdou do praxe, že tohle je něco, co podle mě slouží jenom k jedné jediné věci, že to tomu začínajícímu učiteli ještě víc jako srazí sebevědomí a ještě víc ho to jakoby vystraší a bude mít větší strach, že prostě když to udělá na začátku špatně, takže radši to nedělat vůbec a tak dál. S tímhle souvisí jedna věc, jenom za sebe, jo, možná mi to potvrdíš. Ono strašně pomůže, když ten učitel je jako upřímný a autentický, jo? Když s těmi dětmi jedná na rovinu, tak potom ty děti to jako ocenějí. Jo? A... No je pravda, že já jsem třeba jednu dobu hodně hledala nějakou takovou rovnováhu mezi tím, do jaký míry s nima být jako kamarád, a to jsme tady taky řešili, a to partnerství, a do jaký míry mám jako mít tu autoritu, že jo, a že jo, tady vlastně mám tady napsaný taky, ale jak, jako jestli na ně budu přísná, nebo prostě jak se to dělá, že jo, když chce mít člověk autoritu. A já jsem vlastně potom zjistila, že to, co mi nejvíc pomáhalo, bylo opravdu, když jsme byli na takový jako partnerský úrovni, přátelský, a mohla jsem upřímně úplně s nima otevřeně mluvit o nějakých věcech, jak je cítím, jak je mám, a třeba se jim i s nějakýma věcma svěřit, ale zase tak, abych je jako nezatěžovala. Ale když jsme vlastně mohli se sejít třeba v kruhu a o těch věcech společně nějak diskutovat, to bylo jako efektivnější. No, jakmile se tam nastaví, jak říkáš, ta přátelská atmosféra nebo ta situace, kdy obě dvě ty strany, jak ten učitel, tak ty děti jsou jako by partneři, a znamená to, partnerství znamená taky, že obě dvě ty strany mají svá práva, ale i své povinnosti, tak v takovéhle atmosféře už z principu přeci není problém, nebo není takový problém, jak si třeba myslíme, říct, tohle pravidlo, na kterém jsme se včera dohodli, tak já jsem o tom ještě třeba uvažoval a máte pravdu, možná bychom ho mohli udělat trošku jinak. Jo? Nebo ono to zase tak úplně nedává jako smysl. Možná by to bylo lepší udělat jinak. A pokud to má hlavu a patu a pokud ten učitel opravdu jakoby, je vůči těm dětem autentický, tak není skutečně problém ty pravidla upřesnit, předefinovat třeba, nebo třeba některé úplně zrušit. Tuhle tu radu, jakože musíš být na začátku jako přísná, případně postupně slevovat, tak to většinou dávají takový ti jako učitele, kteří si třeba myslí si, že třeba nechtějí si ty děti tolik jakoby pustit k tělu, jo? Protože stanovit ty pravidla taky ale znamená stanovit nějaké hranice. Jo? A jak jsi říkala, jakoby dobře, mluvili jsme o tom jindy, to přátelství ale nesmí přerůst v nějaké jako podbízení, nebo učitel by rozhodně neměl být jako jejich kamarád těch dětí. Oni očekávají úplně jinou roli. Jo? Ale to jsme mluvili v samostatném videu o těch rolích. No a promiň, s tím souvisí jedna věc ještě podle mě, ne? A to je, jakým způsobem ty pravidla vůbec jako vzniknou. Jo? To je strašně důležitý.
No právě, protože já jsem třeba ze školy, kde jsme to měli nastavené hodně tak, že si ty pravidla dělali s dětma a měly to být pravidla, které vycházejí z jejich potřeb a z nějakých jako situací, kde oni vidí, že třeba by potřebovalo, aby, já nevím, třeba jsme tam měli pravidlo dost. To znamená, že jako když někomu něco vadilo, tak měl ten člověk říct dost a ten druhý měl respektovat. A pokud to nefungovalo, tak tam prostě byl stanovený nějaký, jako půjdeš za dospělým, řekneš mu to a budete to nějak spolu řešit. Ale potom tam prostě se řešily další věci, jako mobily nebo, já nevím, pobyt v šatně a tak. A to právě, když děti cítily nějakou potřebu, nějakého pravidla, tak třeba řekli, hele, svoláme se a domluvíme se na tom. Ale stejně tak jako i učitelé, tak jsem to prostě s nima řešila, že když jsem říkala, hele, tady to mě fakt štve, že něco není a potřeba, aby to fungovalo takhle. Takže tam jsme to měli tímhle způsobem. No, akorát, že někdy bylo těžké hledat třeba hranici, do jaké míry to dělat vyloženě podle těch dětí a do jaké míry tam uplatňovat jako to, co já potřebuju. A tam musím říct, že třeba mi hodně pomohlo to, že jsem měla ten kurz respektovat a být respektován, kde to hodně spočívalo na tom, že my chceme respektovat ty děti, ale nesmíme zapomenout sami na sebe. Takže tam třeba občas byly situace, kdy já jsem jim říkala, hele, děcka, já fakt potřebuju, aby teďka to bylo takhle, nebo aby vůbec to by, aby bylo tohle pravidlo, protože jinak se tady jako nedomluvíme, je nás tady 20, já jsem na vás sama a tak. A já jsem tam cítila, že oni opravdu to chápou, protože oni už věděli, že, nebo měli tu zkušenost, že po nich nechci nějaký věci, které by nedávaly smysl, nebo jenom proto, že jsem to řekla. A už jsem i jako cítila mezi nima, nebo slyšela jsem tam mezi nima, že třeba si říkali, jo, ale už toho jako nech, Bára říkala, že tohle a už se bude jako zlobit a tak, jako, buď ticha. No, ono i na tom prvním stupni, tohle to, co říkáš, tak je velká pravda, ale i na tom prvním stupni už jakoby to dítě není ve věku, kdy mu může stačit věta, jako proč mám tohle dělat, protože jsem to řekl, jo, to už prostě tam jako to nefunguje. Takže to, že se ty pravidla stanoví jako společně s tou třídou, ale jako fakt stanoví, ne, že tam ten učitel přinese na nějakém flipchartu prostě 10 pravidel, který potom jako řekne, hele, bude to takhle, pojďte říct, jestli vám třeba něco nevadí, jo. Ale když skutečně to jako vzniká, ty pravidla, z nějaké společné diskuze, tak i ten učitel se musí, to je strašně náročný proces, jo, a ono jako i ten učitel se musí pak zamyslet nad tím, jestli to vůbec má nějaký smysl, jestli má hlavu a patu to pravidlo, že jo. A kolikrát třeba mě jako, když si čteš třeba školní řády, a nebo když přijdeš do tříd, já hodně často chodím jako třeba o prázdninách do těch tříd, kdy tam něco jakoby děláme a teď tam vidím ty vytištěný pravidla a nebo někde jsem to teďka viděl dokonce i jakoby zarámovaný za sklem, tak si říkám, no tak je to za sklem, tak to určitě nevzniklo jako spontánně s těma dětma. Tak si někde říkám, no to jsou takový jako pravidla, že vlastně jsou strašně obecný, no jako třeba, nevím, jsme hodní, chováme se slušně k sobě navzájem, no, tam bez nějakých jako, to je takový jako plácnutí do vody. Takže systém, který jako funguje a mě vždycky jako fakt překvapí, kolik učitelů si tohle neuvědomí, hlavně teda začínajících učitelů, tak je, že ty pravidla stanovíme na začátku společně. Jo, jestli tě můžu poprosit, jestli mi tam dáš ten můj oblíbený citát, který, ve kterém je skrytá jako neuvěřitelná síla a tohle prostě funguje. Mimochodem teda ten citát jsem se taky vlastně s ním setkal ve škole, vlastně na střední škole poprvé jsem se s tím seznámil na nějaký hodině filozofie a strašně mě to jako oslovilo a je to velká pravda, jo. Takže jako závěrem bych chtěl říct, že ty pravidla opravdu musíme stanovit s tou třídou, aby to mělo smysl, aby ty obě strany měly pocit, že teda to má smysl a že se na tom mohli podílet. Ale že to není nic neměnýho, jo. A že K ty tomu jsem pravidla... chtěla Jo. něco. My si skáčeme do řeči na Zoomu, že? Chtěla říct, že vlastně já jsem tady mluvila o tom, co mě fungovalo, ale musím říct samozřejmě, že i bylo spoustu situací, kdy mi ty věci vůbec nefungovaly a třeba jsme se sešli a řešili jsme ty pravidla a vůbec jsme jako k ničemu nedošli, prostě se nám vůbec nepodařilo jako vyřešit tu situaci. A vlastně i často se stalo, že jsme fakt stanovili nějaký pravidlo a potom se zjistili, že to vůbec nefunguje, že to potřebujeme udělat úplně jinak. A nebo že vystanovili
vždycky nějaký nový situace. A nebo třeba zase ten příští rok najednou ta situace se změnila. A že vůbec ty pravidla, že to bylo takový hodně organický, takový živý, že se to pořád přelejvalo. A my jsme vlastně nakonec to skončilo i tak, že my jsme na začátku taky mě chtěli mít ve třídě vystavený ty pravidla někde. A teďka jsme vymýšleli, jak by to bylo hezky výtvarně zpracovaný. Ale nakonec to bylo tak, že nikdy ty pravidla nevisely, protože to bylo živý a pořád se to měnilo. A vlastně oni nějak byli přítomní mezi těma dětma. A zajímavý bylo, že když přicházeli třeba noví děti do školy, tak se to tam nějak, prostě se to vzájemně od sebe naučili. No. Tak to je úplně přesný. Tohle to já můžu potvrdit. Já mám stejnou zkušenost už s dospělejma. Jo. Když jsem založil skupinu, vlastně dneska se ta skupina Facebooku jmenuje Výuka informatiky, tak ono to bylo původně jenom, abych zůstal v kontaktu s nějakými jako svými studenty, jo, když už šli z té školy pryč. A vlastně ta skupina neměla vůbec pravidla. Jo. A bylo tam prostě asi 30 lidí, ale byla tam nastavená nějaká kultura a ty lidi se nějak chovali. A když tam postupně potom přicházeli, protože ta skupina je otevřená úplně každému a nejenom třeba učitelům, ale úplně každý, kdo chce, tak tam může přijít. Ale oni jako přejímají ty pravidla a ta kultura té skupiny a prostě takové ty nepsané pravidla, tak tam vydrželi strašně dlouho. Jo? Mm. Já jsem teda některé ty pravidla jsem jako musel teďka jako zhmotnit, protože už těch lidí dneska tam je přes 1400 a no zkrátka jsou tam lidi, kteří vůbec jako neznají ten příběh a jdou tam s nějakými úplně třeba nečistými úmysly, takže ty pravidla je potřeba tam jako stanovit. Ale do nějakých, já nevím, 1200 to fungovalo přesně takhle, jak říkáš, naprosto přirozenou cestou a to je úplně to nejlepší. Ale ty máš ještě nějaký tip, ne? Vím, že ještě jsi říkala, že máš jeden tip k těm pravidlům. Co jsi objevila? Co myslíš teďka? Tu stránku, co tam máš připravenou. Jo, tohle, já jsem si nebyla jistá, jestli myslíš to. Ano, je tady vlastně, našli jsme na internetu tyhle ty pravidla třídy. Je to vlastně nápad jedné paní učitelky, která se s ním podělila na webu Naše třída a určitě si to můžete projít, je to vlastně velice inspirativní a je to tady velice, velice podrobně rozepsaný, abyste to mohli když tak přejmout, anebo přijmout, anebo si to vlastně vzít jako nějakou inspiraci pro vlastní způsob toho uvedení těch pravidel do třídy. Já teda musím říct, že web Naše třída je úžasný zdroj inspirace, nejenom nějakých pravidel a didaktické inspirace, ale že tam najdete i spoustu takových tipů a triků, třeba i na různé aplikace a tak dále, takže Naše třída určitě doporučuju. No a my už jsme tady na to narazili. My pořád postupně doplňujeme tu mapu, takže určitě doporučuju, mrkněte si na ty ostatní buňky. A pokud vás ten dnešní díl zaujal a máte k tomu třeba ještě nějaké dotazy, tak budeme rádi, když nám napíšete. Přesně tak. Takže určitě bychom vás chtěli na závěr povzbudit, že kdykoliv, pokud prostě vám ve škole nebude něco fungovat nebo něco pokazíte nebo nastavíte nějak úplně ne ideálně, tak se to vždycky dá změnit. Tohle to určitě neplatí a nebojte se toho. Jak říká jeden velice moudrý učitel, málo co se povede na podruhý, takže je úplně normální, když se to třeba nepovede hned. To bychom mohli něco povídat, viď? Hmm. Tak jo. Tak jo, my vám držíme palce. Mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou.